Pesničku jsem vám dobrou dal zahrať. Krása, krása. Děkuji. Tak sám, Adame, jsi sám. Snažil jsem se, jak to šlo. Čeká na potvrzení. Řaté. Jinak vážený zúčastnění. Prosím, poslouchejte mě, já tady smeknu na vás, jo, na všechny. Pan Wong vám moc děkuje všem, kteří dorazili na naše open party. Ještě nějaké mušky, ale my to všechno vylepšit, jo. Náš klub, jeli jsme až do rána, prosím vás, jo, krásně nám svítá sluníčko, máme tu nový ten. Mm-hmm. Já vám chci všim moc poděkovat, sledujte Pane naše Miky. Stránka, jo. Ano, jo, jo, jo. To si otevřeme lásně a další služby. Dva. A pokud vás můžu poprosit, klub za půl hodiny zavírá, takže poslední objednávka. Pět. Ještě padně, já mám vystoupení. A tady je šestá. Já, máte ještě půl hodiny, to je baterka, jo, to je baterka, ale pak zavírat klub, víte, ten personál je už unavený, my muset ještě počítat dneska. Jo, to je moje. Jo, to je tvoje, jo, děkuji. Ještě tam máš něco, ještě tam, jo. Napiš mi to na účet, já ti to zaplatím, nebo mi to rovnou to. Tam je chtěl pan. Aha, děkuju. Už jsem dojedal. Pane Olaf, nechcete pana primáře odvést tomu, on to asi nesplávne. Ano, pane Olaf, asi děkně. Počkat, pánové. On není schopnej odjet. Tady, pane, jo, už má. Vy už máte všichni. Adam, pojď se. Na. Nehoďme. Prosím vás, můžete někdo toho primář vytáhnout z auta a odvést domů? Ej, bak. Jdu všichni za něho, chodím od spáta dolů, jo, špatný nápad. Ježiš, on mi to odbyl. Už pouštím. Adam, pocičím. Jeden. Nikdo. Pane, dobrý den, panáček, druhý. Vy máte chlapce ještě vodečku, jo? Je tam ještě posledních 12. Čeho, vodek? Ano, a nějakých 37 piv. No, tak kdybyste něco chtěli, tak řekni panu. Můžete na slavíčka. Tak jde ještě teda 6x pivo teda, když nevím, jestli to bude někdo chlastat. Tak hned má, co robit s tou metlou? Počítáš jim to, že jo? Jo, počítám. Se napij na to. Jsi vyprahlej úplně. No. Ne, pane Miky, to bude na váš účet, nebo? Ano, na můj účet. Tak po týdle je vaše, jo? Tady do tohohle. Tak mu seberte klíče, nechte ho vyspat v autě. Práci je. Aha. Děkujem, Miky. V pohodě. Tak to se zavírá, to nemá smysl. Já nevím, kde je zbytek, vole. Osa. Auto. Já hraju primára z auta. To pane Tomár, kde má? Já má dala dolů. Oni na mě čekají dole, vole. No já taky ne. Fanachu. Na vole. Hlastej do prdele. Tady, na, tady, na dale. Za sebou, rande. Já jsem to nastil. Hej. Počkejte, já i tady něco hodím. Ne, já nejsem. Jo. Chytej! Tady máš! Nebojte se. Ze spoda je dobrý výhled. Máš smůlu, už jsem jí opatřil v továrně kalhotky. Aha. Sakra. I like to make you move. Thank you.
Pánové, můžu vám ještě nabídnout nějakou vodku nebo něco? Donky, já ti to říkám na posled, jak to říkám to ani pivo. No si máme asi. Co to máme? To je donky, jo? Tvůj podíl o 20%? Ne, ještě máme, máme. Ještě, a jo, ještě 4x vodku. Ne, 6x. 6x vodku. Dobro. A na jaký účet? Na váš Miky? Na můj, váš na Miky, můj. Anebo... Na můj, na můj. Musí taky jednou, díky. Takže 7x. 8x i s továrníkem. 8x. Miky má další. 8x i s továrníkem. Tak... Jsem ráno, kdy bude vypadně všechno. Miky. A? Na držení, co? Ty jsme toho tolik přivezli, co? No, že? Když tak před každýho to hoďte, prosím vás, jestli můžu poprosit. Tak obejděte a nahoru na bar dejte dva, tamhle pro paní a pro pana továrníka. Jednu odnesu slečně, jo? Slečno, kam to... Co to je? To je za náma! Jo, pojďte za náma. Pojďte za náma. Já, jedno. Prosím. Měly být dvě, ještě panu továrníkovi. No, ještě panu továrníkovi, no. Jo, no. No, ty jaký mi dostanete? Já vám dám. Tak do dna, pánové, do dna. Děkujem, děkujem. A Miky jo, teď si to platí. To víš jo, vole. Pane továrník, tady já mám vodku. Já mám odvoz zadarmo továrníku, dneska prej. No to, tak zvládnu dvě, no. Já se ji nevidím. Já taky ne, já to. O, ty zvondu, co tady rozhazuješ? Kolik toho rozhazujete, proboha? Miky. Povídaj. Vyvaj. Kurva, ne. Viktore. Nejseš tu sama, já jsem se sebou. No, to doufám. Vážený současněný, musím vám bohužel oznámit, že DJský pult... Poslední písničku, prosím. Písničku, on se mi přehrál, tak ale já ho zkusím trochu naplepat, jo, počkejte. Jo, děkujem.